Michal, jsem Šimon a společně s Poli a našimi spolužáky z Arts Managementu jsme připravili tuhle skvělou show jménem SFS23. Na ní dostanou prostor noví nadějní návrháři, aby představili svoje vlastně koncepty, svoje návrhy a doufáme, že se vám bude líbit. Já jsem Jakub Vinařický a jsem moderátor Student Fashion Show 2023. Přípravy jsou jako lehce ve skluzu, ale myslím si, že to zvládneme. Celkově je tady cítit ta tenze, protože máme vyprodáno. Bude to snad perfektní zážitek, doufáme, ale to ještě záleží na spoustu dalších faktorech, takže nerad bych to zakřiknul, jsme lehce nervózní, ale věříme, že to všechno proběhne tak, jak má, v pořádku, bez žádných problémů, doufejme. Radši to zaťukám. Určitě bych divákům vzkázal, ti, co sem jdou, nebo vlastně asi to uvidí až posléze, tak děkujeme za podporu, je to perfektní. Dokázalo se opravdu vyprodat celá Pragovka, tenhle krásný industriální prostor, tak to je úžasný. No a těm, co nepřišli, tak bych je rád pozval i na příští ročník, protože zase to bude něco novýho, nový jména, nový návrháři a moc se těšíme, že to snad zase všechno obnovíme v té stejné, aspoň v té stejné velikosti jako letos. Pokud se nám nepovedly sehnat lístky letos, nezoufejte, i příští rok snad uděláme akci třeba větší než tuhle a lístky budou.